Janíčka vítězka dnešního turnaje a Bertík celoroční série. Nejdřív Janíčko, gratulace, ale ve finále to byla těsnota. Bylo to jenom o 8 kuželek, no, ale měla jsem dobrýho tahouna, Abdula. Abdul byl šikula, ale největší šikula za uplynulou sezonu byl tady Bertík. Bertíku, jak se cítí vítěz celé série, byl si nejlepší z nejlepších? Pravděpodobně zase oni to nechtěli ostatní hráči, takže já jsem to musel sebrat, ale hráme a hrajeme, aby jsme vyhráli a někdy to jde, někdy to nejde. Bohužel zase to občas vyšlo, takže dobrý. Janíčko, ale to je hozená rukavice, ty jsi se teď jako dobře odstartovala, takže Bertíka už tady neuvidíme, protože vyhrají sérii, ty doufám. No, já bych ráda, ale nevím, jestli budu absolvovat všechny ty turnaje. Příště máme baráž, takže už vím, že nemůžu přijít. No, no tak Bertíku, tak to je zase pro tebe šance, jestli vy baráž nemáte, myslím. Takže zase si to prvenství vezmeš ty a vyrovnáš skóre. Nevezmu, já ji rád přenechám, protože každý rozhovor, který dělá žena, je mnohem hezčí, než když dělá ošklivý muž, ale, takže rád to přenechám. No přitom Bertík je sympaťák, že jo, Jani? No, určitě. Mladý kluk ještě. Tak jo, tak něco na závěr, zamáváme a frčíme. A hop hop. A hop hop.